Takže už jsme na letišti, právě začínáme. Začíná naše velké vystoupení a tady je Šehrezáda. Mezi přátelé, je to neuvěřitelný. To necháme v Dubaji. Já mám stát na kamera. Jo. A kama letíme? Achmar, uchmar, ichmar. To je kde? Severní distrikt. Achmar, uchmar, ichmar. Aha. A máme ty správné letenky? A tady máme dalšího cestovatele. Se naučí věci. Ne. Tak už jdeme do letadla. Zase jsme na někoho čekali. Tak Roxanko, už se dostáváme dole, jsme v letadle. Tady někdo žvejká, nějaká koza. Já jsem gazela. Gazela. To koukáme. To je gazelka. Jak dělá gazela? Tady máme klidního kájíčka. On se vůbec nebojí. Za chvíli budeme odlítat. Tady všechno vidíme, tady je vidět, akorát tady něco špatně píšou. A? Tak tohle to takhle všechno vidím. Už to nebaví, já chci domů. Konečně nad Dubají. Ty jsi začala vážení přátelé. Bude napojovaný, takže. A už pomaličku klesáme. To tady se musí dávno. Roxanka to všechno dává zatím. V pohodě, nohy nebolej. Prýroka taky ne. Pouškají, pískají maličko. Jenom. Vidíte, jak žvejká, ona žvejká. A Palomína není Boukínka zase. To není Palomína, to je Pavel Žáč. To je Pája.
Tak už jsme přiletěli do Dubaje, už jsme na letišti, Kajček to všechno vyzjistil, Monča tady taky lítá, no jo. Můžu jít s tebou, Pájo? Tak jo. No, to tady hezky. Je tady Claudia Kardinál. Papa Lala. Jako? Čekaj, v Bangkoku jak budeš sněžit? Já mi napadlo, ale tak jak to vás ahoj. Pozdrav si Monku. Ahoj Simčo. Ahoj Majdičko. Ahoj Roxanko. My jsme právě přijeli na mezinárodní letiště do Bangkok. A já vám to taky natočím. Ne, vlastně nebo já ani nejde jsme, do Dubaje. Do Bangkok, do Dubaje. A po 6 hodinách jsem úplně fresh, úplně jsem úplně nejkrásnější a na světě. Myslím, že mi vyrašilo i to, co mi nemá kde vyraši. A chystáme se na další pokračování do Bangkok. Do Bangkoku. Další 6 hodin. Tam jsou nějaký vodopády.